Dobrý den, dnes budeme pokračovat ve zpracování vepřového bůčku a bude to takzvaný pastýřský řízek. Mám tady teda bůček bez kůže, bez kosti, mám tady smetany trochu, žampiony, vajíčko, uzený sýr, cibuli, sůl, pepř. Tak. Nejdřív si připravím maso, to znamená, zase to budou takové závitky, že si to maso nakrájím takhle na takové ty motýlky, aby ta plocha byla větší. Jo, nedokrojím. Jo, je to poměrně jednoduché. Tak to mám nakrájené, teď si to pěkně naklepu. Takhle to mám naklepané, takže si to osolím. No, taky to opepřím. No a půjdu dělat další přípravu. Tak nakrájím si cibulku. Tak nakrájím si omyté žampiony. Buď takhle, nebo takhle. Obojí je správně. No dál tady mám uzené maso. Si ho taky nakrájím na takové drobnější kostičky. A teď tady mám uzený sýr, takže buď si ho nakrájím na takové drobné kostičky, anebo si ho můžu nastrouhat. Tak je obojí je správně, takže já si ho už to mám v ruce nůž, tak si to nakrájím, no a budeme pokračovat. Přípravu mám hotovou. No a teď si dám do pánve takhle kousek sádla, nechám ho rozpustit a uděláme si tu vložku do toho bůčku. Tak první si tam dám cibulku opět. Musím tomu trošku ubrat. Tak se to nedělá moc divoce. Tak cibulka je taková lehonce změklá, lehce osmažená. Přidám uzené maso. Za to chvíli zarestuju. Jo, takhle se to lehka orestuje, přidám tam žampiony. Samozřejmě oni si pustí trochu ty svoji štávy, takže to pak musím vyrostovat. No, si to trochu si to osolím, nebo trochu takhle přiměřeně. Opepřím. Tak to má trochu říz, tak dobrý. No, a jdu si jim dál. Tak tady vidíte, že už ty žampiony skutečně pustily trochu ty svý šťávy. No a já to trochu zjemním, přidám tam takhle trochu smetany, ne moc. To stačí. No a nechám to všechno vydusit zase úplně do tuku. Tak takhle už se mi to začíná úplně vyvářet, no ale to je ještě málo, prostě musí to být úplně žádná tekutina tam nebude. Vidíte, už je ta tekutina všechna pryč. Vidíte, že to dělám na sedmičku tady. Radši pomalej, máme čas. Tak, teď si jemu vajíčko. Přidám tam vajíčko. Zamíchám.
přidám tam ten sýr, co tady mám připravený. Tak zase to zamíchám. No a takhle to otřu. Tady to otřu. A takhle si to dám dozadu a nechám to chvilku odfouknout, aby jsme s tím mohli plnit to maso. A tak tu směs už tady mám, ona ještě není studená, ale protože to hned budeme dávat píct, tak to můžu udělat. Tak teď je dobrý si ty plátky otočit, pokud je takovým tím širším dolů. No a budeme si tam dávat takhle tu náplň, tam všechno rozdělím. No a pak to budeme motat. Tak, vidíte, je to všechno. Kameramanko, kde je toho míň? Tadyhle, no. Musíš to hlídat, no, to víš. Tak já si umaju ruce a jdem na to. No, teď to takhle vezmu. Takhle to smotám. Pak to spíchnem špejlí a dáme to pect. No vidíte, je to poměrně jednoduché, nic složitýho na tom není. No a teď, minule jsem tam dával párátka, ale je to asi lepší udělat to takhle špejlí. Takhle se to... Teď tu špejli takhle si projedu. A ulomím ji tady, aby mi tady zůstala ta špička a mohl jsem dělat další. No pojď, tak, už je to dobrý. Jo, zase to projedu celý, nevím, jestli mi vyjde ještě na jeden, možná jo. Tak. No, tak už tady mám už jenom ten poslední. Tak. Zase si umyju ruce a budeme pokračovat. Takže tady už mám připravený pekáček, dám si do něj kousek sádla, opravdu toho nemusí být moc. Vymáznu. Tak, to stačí. A teď to ještě z vrchu osolím. Taky to opepřím lehce. Opráším to hladkou moukou. Tak to bude stačit, dám to na pekáč. Spíš pekáček než pekáč, no dobře. Pustím si troubu na 180 stupňů. Tak, tady mám trochu vody, takže si tam dám tak deci, možná deci a kousek. No a dám to na těch 180 stupňů minimálně půl hodiny pect. No a pak se podíváme, buď to stahnu nebo ne, uvidíme. Tak já jdu do troubu. Tak já se na to podívám, je to tam půl hodiny. Tak to hezky se to peče, tak to přeleju. Vzadu, tak já myslím, že to můžu stáhnout na těch 170, no a budeme péct a asi budeme pít tak aspoň hodinu, možná hodinu a půl.
No, teď to můžu takhle otočit. Ať se mi to peče i z druhé strany. No, tak takhle už to máme skoro a už to hezky vypadá, já to takhle ještě jednou přeleštím. No a můžeme nandavat. No a musím z toho takhle opatrně vyndat ty špejle, tohle můžu sníst. No a můžu nandavat. Tohle to se polejvá jenom tou šťávou, jenom tím výpekem. No a hodí se k tomu tadyhle třeba kousek okurky. Tady máme ty domácí naložené papriky. Hodí se k tomu všelijak upravené brambory, nebo hrachová kaše, nebo takhle třeba jenom s chlebem a nějakým salátem. Tak ať vám chutná. Ještě si uděláme takový, aby jsme věděli, jak to vypadá vevnitř. Ten náš pekařský řízek. Pastýřský, proč říkám pekařský, že je to pastýřský řízek z vepřového bučku. Takhle to vypadá. Tak jo, ať vám chutná.